Říkáte, že já lžu. Vy, který jste řekl, že s nikým nechodíte. Tahle debata už nemá žádný smysl. Žádný. Ukradla jsi mi srdce. A já nechci, aby si ho odnesl sebou. Ignacio! Kamaráde! Chantal, prosím tě, přestaň se mračit. Jsou to tvé zásnuby. A to mám ignorovat. Co se stalo? Jo, protože se to dá vysvětlit. Promiňte, pane, omlouvám se, ale doktor Ignacio odjel s kamarádem. Musel ho odvést domů, protože se tady dost opil, víte. Co je to za blbou výmluvu? To není výmluva. David mu s ním pomáhal, naložili ho doktorovi do auta. To je mi jedno. Pro mě tahle oslava skončila. A není to jediná věc, s kterou jsem skončila. Adélo, prosím vás, řekněte hostům, aby odešli, protože oslava končí. A sakra. Myslela jsem, že přijdeš později. A jak vám to šlo? To by ses nevymyslela. Oslava byla u Ignacia Reyese. U doktora? U otce mého syna. Oslavoval své zasnoubení. Je lipový. Uklidňuje. Ne, mami. Děkuju. Já nejsem nervózní. Neměla bys nějaký čaj na zahnání smutku? Kdybych ho měla, tak už bych ho pila. Promiň mi to. Promiň mi, mami. Vždyť ty jsi byla s Pedrem. Jsem tak pitomá. Ne, ne. To nejsi. Mladí si občas myslí, že jsou na světě jenom oni. To je pravda. Mluvím pořád jenom o sobě. Co já. Ale dost. Teď mi pověz, co ty. Není, co bych řekla. Ale jednu věc vím. Jakou? Pan Petr umí člověka vyslechnout. Ale na detaily se neptej. Ale mami. Víc o tom nechci mluvit. No, jak si přeješ. Půjdu si lehnout. Jsem unavená. Smutek unavuje. Mami, nestalo se nic mezi tebou a panem Pedrem? Ach, miláčku. Viděla jsem se v zrcadle. A vůbec se mi to nelíbilo. Viděla jsem tolik vrásek. Mami, co to říkáš? Vždyť ty vypadáš tak úžasně. Myslím na svou duši. Mé vrásky jsou na duši. Vidím je. Čas lásky už pro mě dávno vypršel. Teď je čas na to být matkou, babičkou. Ale na lásku. No, konečně jsi tady. To se dělá, opustit snoubenku při zásnubní hostině? Můžu o něco požádat? Zavřete hubu.
Nechci od tebe slyšet ani slovo. Mluvím snad. Tenhle trapas ti nikdy v životě nezapomenu. Tady máš prstýnek. Můžeš si ho nechat. Ukradla jsi mi srdce. A pojďte dál. Tohle jsi zřejmě ztratil, že jo? Amarte así es una confusión, lastima el corazón. Amarte así me ha enseñado lo que es el dolor. Podle mě ho asi paní Evangelina odmítla. Musel mít smutný víkend. A ty myslíš, že za to může jen paní Evangelina? No určitě, na pátek večer, když jsme byli na té oslavě, tak Pedro pozval Evangelinu a od té doby se tváří takhle. Postarám se, aby se tvářil jinak, mám pro ní obchodní nabídku. Uvidíš, že se bude usmívat, jo? Ano? Jo. A jakou nabídku? To ti neřeknu. Ne? Jsem umělecký agent. Na to nemáš obličej. Ale mám, sakra. Jestli tady zůstanu, tak bude nějaký průšvih. Řekni, ať mi dá pár měsíců pokoj, že jsem s tou svatbou se ještě nerozhodl. Ahoj, ahoj. Kam zmizel Juan? Juan je ve vězení. Šel se sám udat. Můj dědeček je moc smutnej. Smutnější, než byl dřív. Proto mu musíme najít holku. Slíbil jsi, že napíšeš dopis. Jo, ale já na to vůbec nemám dobrou hlavu. Musíš si něco vymyslet. Tak to vymysli ty a já to opíšu, jo? Dobře. Počkej. Co ti je? Už ho vymýšlíš? Jo. Tak nemysli tak rychle, protože já neumím tak rychle psát, víš? Adélo, já nesnáším, když mě někdo fotí. Chci památku na to, jak moje kamarádka dělala chůvu. No tak usměv. Vzpomínáš na ty fotky, co dělala Carmen s Davidem? Ty dopadly báječně. A jednu pošlu paní Keplenelové, aby viděla, jak vypadáš. Bude moc ráda, víš? Adélo, myslíš, že to můžu ještě pracovat? Jasně, že jo. Tenhle ten víkend byl ale hroznej. Neměla jsem sem v pátek chodit. Chceš něco slyšet? Ano. Pamatuješ, jak se na té páteční oslavě doktor zasnoubil se Chantal, ano? Už nejsou zasnoubeni. Ona už nemá prstýnek. Pohádali se. A jak? To byla strašná hádka. Celý víkend na sebe nepromluvili ani slovíčko. A jak to vůbec víš? Protože poslouchám za dveřima. Adélo, zbláznila ses. To by si neměla dělat, ne? Jsi drbna. No jistě, já vím, že bych neměla, ale kdybych neposlouchala, no tak zase...
Dobré ráno, slečno. Tady jste, služko. Počkejte. Přejete si, slečno? Já vás tu nechci. A nemotejte se kolem snoubence. Je vám to jasné? Já jsem slyšela, že snoubenec už není váš snoubenec. Oh, vy jste nemehlo, spadlo vám to. No tak, do toho. Řekněte už něco, abych já vám mohla vrazit jednu do zubu. Dělejte něco! Nechte to. Neprovokujte. Myslíte, že se vás bojím? Ne, slečno. Se mnou máte smůlu. Já nezapomínám. Co se tady stalo? Ta ženská je jako slon v porcelánu. Chcete něco říct? Jenom se omluvit.